Opava. Můžu se tě ptát i na Opavu? Tak zkus to, no. Tak jako nic moc, že jo? Prostě Opava velký problémy, teď teda těsná prohra se Spartou, ale jak ty třeba vidíš jako ambice Opavy, nebo šance, reální šance na to zachránit se? Tak my se nemáme mít rádi, takže já musím říct, že ať klidně spadnou. Jo, a takhle to máš opravdu i ty nastavený, nebo ne, jako opravdě? Nebo co je pro tebe horší, Opava nebo Karvina? Opava. Jo? Karvina jako je pro mě, že to jsou ještě pořád Havíři, že jo, a tohle, ale Opava to je jako, že jo. Nejsou vlastně Havíři. To Poláci už. No, my to tam řešíme takhle, no, tak jako prostě. Já, my jsme ostří, no, prostě. Jsou fakt ústí, Já jsem rád, že jsme tě vzali. My jsme Mordor sami pro sebe, jakože, co chceš. Neuvěřitelný. Ale tak to máme, no, tak my se narodíme, máme modrobílé srdce a nikdo jiný nás nezajímá. Jak to píše Nick Hornby, že jo, to je slavný spisovatel fotbalový. Že v první řadě mě zajímá klub, pak teprve fotbal. A Pavle, ty jsi z té jižní Moravy. Mm-hmm. Tohle to je severní Morava nebo i Slezsko, vlastně Opava je Slezsko. Mm. Tak nebo Polsko? A nebo to Polsko, jak říká. Jako vidíš tam rozdíly? Jižní Morava a ten region, o kterém teď mluvíme? To je jak den a noc. To je. Já jsem 7 let v Ostravě byl. No. Já jsem vyklízel Stodolní, celou Moravskou Ostravu. Jak vyklízel, nebo? Já jsem měl firmu, ano, na vyklízení odpadu. Na vyklízení Stodolní. Já jsem byl v angažmá v divadle, v Národním divadle Moravskoslezském Jiřího Mironia. Mirona. A abych se uživil, tak jsem si založil firmu na likvidaci odpadu. Takže jsem čistil celou Ostravu vlastně. Takže já znám, dokonce i sníh jsem jednou odvážel. A druhý den roztál. To by si tě mohla najmout ta Barcelona i ne? To, no, tu kabinu, že jo? A já už to teda dlouho nedělám, jo. A to jako se mění, jo, tohle řemeslo. Myslím, že teď je to jiný, jako ty trendy třeba v tom čištění. Je to, jo? To je všechno jinak, to je fakt, to byly 90. leta. Jsem měl studenty, kteří to dělali a jenom jsem běhal vždycky po půdách, po sklepích, ale bylo to super. Ale ta Ostrava se mi líbí v tom, že je upřímná, protože jsem bydlel přímo v centru, u pošty, u radů naproti, že jo. U pošty, ano. Tam je jako jednu poštu, jo, když řekneš u pošty, ne, a všichni no, tak vědí, jo, nebo. jednu velkou. Bydlel u pošty, víme. V centru Ostravy je jasný. Velká pošta, tak každý, kdo je z Ostravy, tak ví, kde je u pošty, že jo. Takže já jsem si tu Ostravu strašně zamiloval, protože to je neuvěřitelně takovej přímej kraj, rázovitý kraj, ale to se mi na tom líbilo, že to Morava je úplně jako odlišná, tam otevřený srdce, sklepy, že jo, tady letí. Otevřený srdce, sklepy. Tady letí půl litr vzduchem po hospodě, to se stane hned. Jako to je. A nikdo to neřeší nějak, jako že se stalo něco hroznýho.